Okay, sister, let's play. Here's lollipops. Hey! Thanks. Let's go home. It's yummy. Uncle Batman Mail. Uncle Gummy Mail. Gummy Mail. To si pak odneseš do pokojíčku, ano? Nebude to tady zůstat. Nebude. Jasný? Nějak si to nachází. Jinak si to nechám. Ano, my ve škole máme například pravidla, že pokud, jestli s tím budeme zlobit s nějakýma věcmi, tak už to je paní učitelka. Takže pokud... Tak hele, Martinku, tady. Mám pro vás speciální úkol. Necháte nás teď úplně co nejdýl, co nejvíc potichu a odpočinout se po té cestě, kterou jsme vám hodně obětovali, jo? Máš to na starost? Jdem si punčochy. Jo? Ať je tady úplně ticho, žádný dohady, krásný hraní tady, třeba 2 nebo 3 hodiny, jo? Jsme s mámou úplně zrujnovaní. Tak ticho, a ty punčocháč, jo? Ale nebudeš mi chodit na deku, ano? Ano. Máš plišáčka? Jo? Ano. Jasný, my jsme začali. Tak já jsem tvoje vedoucí, jasný? Co máš tu? Třeba poslouchat se budu mám a pár. Dobře neposlouchat. Může říct, nebude se mi budit, jen protože Martin neposlouchá. Znamená, že to se mi taky jasný? Takže máme teď ticho. Jsem viděla tu pohádku. Já si koupím něco takového koupím. Tady, za peníze.